Pavle, pro tebe jako pro golmana asi dneska hodně těžký zápas. Střel moc na bránu nešlo, ale skoro všechno tam padlo. Tak hlavně pro mě to byl zápas, který je úplně na prd, no, jak se říká, ale nejsem zvyklý na to, že prostě doma 4krát vystřelí a dostanu 3 góly. Prostě vždycky jsem tady o to, abych to tým podržel a dneska jsem to neudělal. No. Dneska prostě útočníci Boleslavy byli lepší a jak říkám, no, dneska jsem neměl svůj den. Rozhodla první půle, kdy jste dostali 2 góly, kde tam se staly chyby? My poslední dobou hrozně špatně bráníme, jako my dostáváme hrozně moc gólů a prostě to je většinou, třeba se mi něco pochytal, ale jak prostě třeba nemám i den já, tak prostě tak z toho vyjde takovýhle paskvil, co poslední dobou vychází, no. Takže prostě musíme se hlavně zaměřit na obranou činnost teď. Z těch inkasovaných gólů pro tebe dalo se něco chytat, nějaká z těch střel? A tak víte, jak to je, každý se gól dá chytat, no já nevím, těžko říct, tak druhý, třetí určitě ne a první jsem neviděl z té hranice toho velkého vápna, jak to obstřel opila, no tak prostě, ale já jsem prostě o to, abych něco chytil, i když se to nedá, no a dneska jsem to prostě neudělal. První půle nevyšla, co vám říká trenér o přestávce, ještě přece jenom jste nastoupili do té druhé půly s daleko větším zaujetím, bylo tam víc nasazení? Tak já si myslím, že i v první půli, první vlastně poločas jsme měli 2 ložené šance, kdy to Roman Langel z malého vápna překop, no a potom my vlastně z následního protiútoku jsme dostali gól na 1-0, tady vlastně určil dál z dalšího utkání, no Boleslav vlastně dneska byla spíš, já nevím, taková šťastnější dost, že vlastně oni 2krát vystřelili a poločas byl 2-0. No. Byla znát i ta zkušenost třeba Marka Kuliče v tom zakončení, 2 góly? A tak určitě, tak Kulič je vynikající fotbalista, to je o tom ani potom, ale jde o to, že prostě my doma musíme být ve vápnech důraznější a já prostě musím každý zápas něco chytit a jak nechytím, tak je zle. Mně se zdálo, že přece jenom, nevím, jak ty to vidíš ze svého pohledu zezadu, že prostě ta mezihra chybí, že prostě těch balónů po zemi tam je málo, je to všechno nakopávaný centry balony. A tak my nemáme zase takovou kvalitu, jako třeba má Boleslav nebo jiný mužstva. Jako my musíme prostě bojovat a být hlavně důrazný tým jako ve vápně v obraném, tak v útočném. A to prostě o tom to dneska ten fotbal je a tam Boleslav nás přehrála vlastně jak ve vápně u nich, tak u nás.